připraveni. My máme připraveného předjezdce Tomáše Bauera, cyklistického závodníka našeho třeštického. A my bychom mohli zatleskat. Co? Helejte, a oni i ty závodníci. Tak, rodiče, jsme připraveni fandit? Ano! Tak, výborně. Závodníci jsme připraveni jet, takže se připravíme. Pozor, teď! A jedeme, vamos! Jsem šlapnul, Tomáš už. No výborně, už máme vyčeného prvního závodníka. Kluci šlapou, sečli, víme už Tomáše Bauera, už vede prvního, za ním hned už jede, ano, první máme číslo 6, pak je to 8, pak nám to již 7. No výborně, kluci se drží statečně. Zatím to vypadá, že všechno jde podle plánu, že je terén nezmohl, že ho chlapci překonali. Ano, a dokonce už vidíme, že i první dva závodníci Tomáše předjeli. David, zaber, Davidku! Zaber! Dáme potom, počkej, vy jste vzali tuhletu. Takže se, děvčátka, připravíme. Pozor, start! Tak a poprosím ostatní návštěvníky, fanoušky, aby nám zase udělali prostor u cílové čáry. Tentokrát ta startovní čára se nám změnila cílovou čáru. Náročný terén, i když je vyzkoušený tady v městském parku, děcka tady jezdí často. Tak a výborně a do poslední těžké trati, do posledního esíčka a za chvíličku se nám objeví cílové rovince. Tak, kluci, já vás poprosím, pojďte všichni na stranu, protože budeme teďka všichni vítat naše závodnice. Tak a už vidím. Dobrý, nevadí, jsme sportovci, zvedáme se a makáme, jeden. Já jdu bourat v původě. To víš, že to není. Tak a vážení přátelé, já bych prosila tady pod tím červeným obloukem, abyste nám trošku vytvořili tak prostor, protože tady budou projíždět, budou se vydávat na druhé kolo, protože jsou to šikovní diváci, jedou 2 kola. A vidíte, že jsou opravdu šikovní, závod je opravdu rychlé. Už tady za prvním kopcem vidíme prvního závodníka, těsně za Tomášem. Výborně, jsou mu patách. A Adelka je třetí. No teda, chlapi, makáme. Tak a máme tady průjezd prvním kolem prvního závodníka. Radek Šilink projíždí. Ano, potlesky, nepozbuzujeme. Pojďte, pozbuzujeme je. Srovnáme kolo 1, ještě jedno kolo, pánové. Druhý, třetí, čtvrtý, výborně, Adelka se stále drží. Tak a máme tady cílovou rovinku. Jede nám vítěz do cílové rovinky a jako první projíždí výborně Radek
Schillinger. Číslo 5. Tak Ráďo, na 5 gratulujeme vítěz závodu druháků. A blíží se nám stříbrná pozice. Druhé místo tleskáme, vítáme druhého závodníka dnešního závodu. No brzdi člověče. A vítáme třetího. Tak druhý je číslo. To je Roušek 12, je 8, Adelka 10 mezi náma. Pana starostu, pana Antonína Mocha, který vám přišel předat medaile, a potom také vítáme pana Josefa Hrádka, který je vedoucí cyklistického oddílu tady v Třešticích, kam se mohou hlásit všechny děti, kteří třeba mají zájem o jízdu na kole, o terénní jízdu na kole, kteří rádi jezdí na kole v Třeštických kopcích. Já mám 3 nejmladší. Jardo, tu dvojkovna tady je, ale oni jsou si na náměstí. Tak, děvčata, jestli vás mají všechny vyfocené, blahopřeji. Tak, dostanete medaile, ceny. Tak ještě fotografové potom, dostanete ty ceny. Tak, fotografové, kamery ukažte mi, pojďte sem spolu, protože tam zase budou holčičky. Tak, gratuluju tě, tady máš zvláštní cenu. Barunka Milotová, Adelka Ženíšková. Tak Barunko, my jsme dojeli poslední viď a na tom malinkém kole, ale absolvovali jsme to. Adelka Ženíšková taktéž. Já ti gratuluju, Adelko. A úplně nejmladší účastník Nikolka Matasová. Miky, pojď sem, Miky. Pojď, daj si bez nahoru. Tak, Nikolko, já ti gratuluju, tady máš pamětní list a předně se postaví a pamětní list dostanou. Patrik Tolár. Je tu Patrik. Pojď, Páťo, pojďte, postavte se takhle předně. Já tě gratuluju. Tak, tady máš Klárka Štychová, Nikolka Švarcová, Klárka, Cikalinka. Tak, pojďte tady, zůstaňte, Nikolka, Adam Bělohlavý, Lucka Radová. Tak, Adáme, Lucka, Barunka Čejková. Pojďte, zůstaňte tady, děti, protože každý něco dostanete ještě. Tak, Barunka Čejková, Zuzanka Kroupová. Tak, Zuzanko. Tak, zůstaňte tady takhle stát. Kačka Havlíčková, Adam Čonka. Tak, Adámku. Kačenka. Tak, Barunka až na tu nejvyšší příčku. Ještě jednou gratuluji, dáváme diplom, dostaneš cenu a hlavně dostaneš medaili. Za první místo v druhých třídách, jako jediná holčička, ale zaslouženou, protože byla čtvrtá mezi 12 kluky. A ještě jednou potlesk pro Adélku. Tak, a jak to? Radek Schillinger. Držel obě kola na prvním místě, takže Rádio gratuluju, dostanete kluci medaile. Tak, dostanete samozřejmě ceny. Pozor, start! A jeden, fanoušci fandí, máme své fanoušky i na kopcích, během trati, kolem trati máme fanoušky, výborně. Nejhezčí pohled takhle vzad. Jak se rozjíždí.
dvojka a Barča není poslední. Výborně, Barča si drží svoje umístění. Chlapi makáme. Kolo. Pozor, start! A ty jdou 2 kola teda. Tak závodníci nám projíždí za druhým skoncem. A už víme, kdo je první, druhý, třetí. Připravíme se. Pozor, start! Tak, děvčata jedou 2 kola. Tak fandíme děvčatům. Je vidět, že výkony jsou vyrovnané. Děvčata se drží hodně za sebou. Pozor! Ale jsou opatrná. Takže připravit, pozor, start! A fandíme, jedem. Zaber, Dušane, Tak máme jen zaber! první kole. Zkušeného cyklistu vpředu.